naše kampaň jede. Od jara jsme projeli celou republiku. Nejenom s našimi lídry, ale i s naším premiérem jsme ho podporovali na jeho roadshow. A budeme ho podporovat i nadále. A proč? Protože víme, že mu záleží na tom, jak naše mladá generace bude fungovat dál. Záleží mu na mladých lidech. A proto bych ho teď chtěla přivítat u nás na pódiu a poděkovat mu, že nás přišel podpořit. Pojďte prosím na pódium. Dobrý večer. To, co bych chtěl hlavně říct, je, vy jste to řekla, jezdíte se mnou, pomáháte, podporujete mě, přesvědčujete lidi, vnášíte tam tu energii, dokážete oslovovat mladé lidi určitě ještě lépe než já, tak za to vám patří obrovský dík. A taky vám patří dík za ten nápad s tou kampaní bez bizáru, to je úplně fantasticky. Takže moc vám za to všechno děkuju a jsem rád, že vás máme.